Každoročně tu kvetou růže. Desítky, stovky růží. Skládají úctu životu a statečnosti lidí, kteří v květnu 1945 přišli do našeho hlavního města zúčtovat s fašisty, vrátit Praze a celé naší zemi svobodu. Bojovali a umírali. Tady na Olšanských hřbitovech sní svůj věčný sen už 42 let. Poslední květnovou noc letošního roku sem do těchto pietních míst vtrhl vandal. Té zprávě se nechtělo věřit. Po neznámém vandalovi zůstalo 30 poškozených pomníků sovětských vojáků. Z pomníků rudoarmějců odšrouboval a ukradl 13 mosazných hvězd. Povalil i sochu ženy, která stojí nedaleko hrobů bulharských vojáků. Lidé posílají dopisy plné rozhořčení. Denní tisk zveřejňuje hlasy odbojářů. Nechcel jsem tomu uvěřit, že to je pravda. Keď se to ale stalo skutečnosťou, tak jsem hledal pohnutky. Pohnutky jsem nemohl najít. Znovu mi v duši se vyjavily vzpomínky právě na těch, kteří vedle mě padali v době boja za našu slobodu. A skutečně mi bylo velmi smutno. Nechápal jsem a taktiež nechápem, ako někdo může zneuctit paměť tých, kteří položili život vlastně 140 tisíc sovětských vojáků za našu slobodu. Vraťme se ale k prvním hodinám posledního květnového dne. V prostoru Žižkovského nádraží projížděla vlaková souprava. Byla zrovna pod mostem, když si posunovač všiml dvou postav. Jedna z nich hodila cosi dolů. Vlak zastavil a strojvedoucí ukázal posunovači roztříštěné okno u lokomotivy a také mosaznou hvězdu, která ho rozbila. Železničář okamžitě zavolal bezpečnost. Přibližně v těchto místech stály onoho květnového rána dvě postavy, které viděl železničář. Krátce po jeho telefonátu sem přijela výjezdová skupina z obvodní správy SNB z Prahy 3. Příslušníci veřejné bezpečnosti nalezli v kolejišti ještě další mosazné pěticípé hvězdy a dospěli k závěru, že všechny pocházejí z pohřebiště sovětských vojáků na Olšanech. Záhy se ukázalo, že se ve svém úsudku nezmýlili. Okamžitě se rozeběhlo pátrání po pachatelích. Byly vyhodnocovány stopy zajištěné na místě činu, především otisk sportovní obuvi. Podle popisu železničáře byl vytvořen pravděpodobný portrét pachatele a o spolupráci byli požádáni rovněž znalci z oboru psychiatrie. Při podobných konzultacích psychiatra vycházíme z toho, že charakter trestného činu často ukazuje na osobnost pachatele. V konkrétním případě byl základní předpoklad ten, že když dojde k nějakému vandalskému činu, který se týká pustošení hřbitovů, náhrobků, hrobů, takže musí to osoby, které jsou velmi nízké morální úrovně, že to budou pravděpodobně osoby disociální, požívající nadměrně alkoholové nápoje a že budou známí pracovníkům bezpečnosti z nějaké předchozí trestné činnosti. Předpokládali jsme, že jde o osoby mladého věku mužského pohlaví, tedy osoby, které mohou tíhnout takové pochybné dobrodružnosti, nemají ještě moc rozumu a mají také dostatek fyzické obratnosti k tomu provedení. Intelekt jsme odhadovali na sotva průměrný nebo podprůměrný. Předpokládali jsme, že akce nebyla hlouběji plánována, že byla patrně výslednicí nějakého flámu a že byla provedena při nějakém lehčím stupni opilosti. Další předpoklad bylo, že možná tato akce navazovala na nějakou předchozí konfliktní situaci, zejména spočívající ve střetnutí s představiteli zákona, a že ti pachatelé měli nějaký vztah k místu činu. Brzy se potvrdilo, jak se tento popis až na výjimky shodoval s pachateli, ale nepředbíhejme. Vzhledem k závažnosti trestného činu jsem nařídil vytvoření 25členného
týmu, složeného z nejlepších pražských kriminalistů. Začala úsilovná, cílevědomá, doslova mravenčí práce, bez ohledu na čas. Na základě konkrétních poznatků z místa činu a podle vyjádření odborníků z oboru psychiatrie jsme zúžili naše pátrání. Plně jsme využili i trasologických i jiných stop získaných z místa činu. Například tuto fotografii jsme rozmnožili na několik set kusů a rozeslali nejen útvarům Sboru národní bezpečnosti na území Prahy, ale i útvarům nápravné výchovy. Stovky bod naši příslušníci prohlédli, kontrolovali, vyloučili a prověřili stovky osob, doslova tisíce pracovních úkonů, než se došlo pachatelům. Kruh se sužoval. Konkrétně 12. června 1987 se do našich rukou dostala teniska, která přesně odpovídala stopě, kterou jsme získali na místě trestného činu. Znali jsme již jejího majitele. Odhalili jsme i jeho společníka. Po předložení usvědčujících důkazů se oba dva doznali. Tenhle sešit vlastnil jeden z pachatelů. Jednotlivé stránky mluví sami za sebe. Sotva 18-letý Petr Havelka učil se prodavačem, byl však pro nekázeň vyloučen. Ani pak toho moc nenapracoval. Měnil místa, nikde dlouho nevydržel. Byl trestán pro trestné činy obecného ohrožení, nedovoleného ozbrojování, výtržnictví, pro přečin poškozování majetku v socialistickém vlastnictví. Je vyznavačem hnutí punk, hodně pije alkohol. Žije sám, otec emigroval, matka založila novou rodinu. Druhý pachatel, Antonín Mundok, má rovněž 18 let. Učil se obrábě čemkovů. Ani on se nedoučil. Střídal zaměstnání, až přestal pracovat vůbec. Také on se rád napil. Pochází z rozháraných rodinných poměrů. Rovněž on byl trestán. Oba jsou vyšetřováni ještě pro další trestnou činnost. Mimochodem jeden z nich i pro pohlavní zneužívání. Výslechy pachatelů dokreslují jejich vandalský čin. Vraťme se tedy ke kritické noci ze 30. na 31. května. Oba pachatelé 30. května ve večerních hodinách navštívili natáčení zábavného programu na Kladně, kde se zároveň přivedli do podnapilého stavu. Již tam byli několikrát kontrolováni příslušníky pro drobné výtržnosti a nakonec řešeni i pokutovým blokem. Poté, co se vrátili do Prahy, uzrál v jejich myslích nápad, že se pomstí bezpečnosti a odebrali se na Olšanské hřbitovy. Již při příchodu po Želivského ulici zničili světelnou dopravní značku, dále v ulici ulomili opěrný sloupek od stromku, kterého potom použili jako žebříku k vniknutí do prostoru Olšanských hřbitovů. Po vyhodnocení prvních materiálů a stop bylo rozhodnuto zahájit trestní stíhání a jednání pachatelů bylo kvalifikováno jako trestný čin výtržnictví a trestný čin poškozování majetku v socialistickém vlastnictví, přičemž bylo použito přísnější kvalifikace, protože se takového skutku dopustili na majetku, který požívá ochrany podle zvláštních předpisů jako národní kulturní památka. V průběhu dalšího vyšetřování se pochopitelně zabýváme i otázkou motivace, otázkou pohnutek, které vedly pachatele k tomuto činu, a není tedy vyloučeno, že po shromáždění veškerých důkazů bude rozhodnuto o kvalifikaci přísnější. Případ bez pochyby vyvolá celou řadu otázek. Jedna z nich může znít, proč vlastně pachatelé odšroubovali z pomníčků pěticípé mosazné hvězdy a odnesli je sebou. Odpověď najdeme v jejich vlastních výpovědích, které jsou zaprotokolovány ve vyšetřovacím spisu. Napadlo je, že by mohli třeba hvězdy házet do rozsvícených oken a bavit se tím, když uslyší výkřiky překvapení, leknutí nebo bolesti.
Na Olšanských hřbitovech zase vládne klid. Ticho opět střeží místo posledního odpočinku padlých hrdinů. My živí se k ním budeme vždycky s úctou vracet. Sledujete záběry pořízené před rokem při rekonstrukci případu zhanobení čestného pohřebiště sovětských a bulharských vojáků v Praze na Olšanech. Rychlým zásahem příslušníků SNB byli dva pachatelé společně s vůdcem party během několika dní dopadeni. Vyšetřování ukázalo, že toho mají na svědomí mnohem víc. Mimo jiné zakládání požárů, pokusy o vykolejení vlaků i propagování fašismu. Trestní senát Městského soudu v Praze jejich nebezpečnou činnost projednával téměř měsíc. Dnes byl vynesen rozsudek. Antonínu Mundokovi byl uložen nepodmíněný trest odnětí svobody v trvání 8 let. Alexandr Eret byl odsouzen k 6 rokům a 6 měsícům a Petr Havelka k 5 rokům odnětí svobody nepodmíněně. Rozsudek dosud nenabyl právní moci. Dnes bylo před trestním senátem Městského soudu v Praze zahájeno hlavní líčení proti pachatelům, kteří 31. května minulého roku zhanobili čestné pohřebiště sovětských a bulharských vojáků v Praze na Olšanech. Obžaloba, která má 73 stran, viní Antonína Mundoka, Petra Havelku a Alexandra Ereta, také z další protispolečenské činnosti ze spáchání 10 trestních činů. Sledujete archivní záběry, které jsme vysílali v loňském roce. Vynesení rozsudku, o němž vás budeme informovat, se očekává v první polovině července. Teď vám nabídneme ke shlédnutí případ, o kterém už jste určitě slyšeli. Nejenom Pražany, ale nejširší veřejnost vůbec oprávněně pobouřil čin dosud neznámých vandalů, kteří v noci ze 30. na 31. května zhanobili čestné pohřebiště sovětských vojáků na Olšanských hřbitovech Praze 3. 30 povalených pomníčků, z některých odmontované bronzové pěticípé hvězdy. Na sousedním pohřebišti bulharských protifašistických bojovníků, účastníků pražského povstání, byla povalena socha ženy a ulomen kalich věčného ohně. Příslušníci správy SNB hlavního města Prahy a Středočeského kraje ihned zahájili vyšetřování tohoto případu. Byla získána řada cenných poznatků, které prověřují nejzkušenější kriminalisté. Přesto bych chtěl požádat všechny Pražany a občany naší republiky, které případ pobouřil, aby jakékoliv poznatky předali na linku 158. Vandalský čin, k němuž došlo na Olšanských hřbitovech 31. května, odsoudili při dnešním jednání také členové Výboru pro kulturu a výchovu České národní rady.